že ano, že to jako tak nějaká nemoc je, ale jo, že to není tak kruté, že prostě jasně, taťka je nemocnej, ale to nějak počkáme, až se uzdraví, že jo. Což jako nakonec nebylo, pak teda chodáček jako byl z toho velmi jako nezroucený, takže jako to bylo blbý potom.